Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Vanishing of Ethan Carter. A my jsme minule řešili tu hádanku nahoře s tou bránou. Myslím, že známe první kód, nebo první znak, že jo, který zadat. A pak jsem se vrátil dolů s tím, že bych se podíval ještě jednou na tu básničku, jestli náhodou tady není něco, jakoby, co bychom mohli použít. A úplně jako v tom textu asi ne. Ale teď jsem si všiml těch zářících znaků nahoře, který mi už teď jsou povědomí, že jo, předtím, když jsem to četl poprvé, nebyly. Takže to vypadá, že první znak je, to, je ten Gambrinus, který teda víme díky tomu zombíkovi tam. Ale druhý znak vypadá, že je M-ko. Nebo druhý znak, spíš poslední znak, protože vlevo první je teda tohle, to je ta horní, to je ten úplně nejvyšší, to nejvyšší kolo, ten nejvyšší kruh, nebo nejvnější, jako nejvíc vnější kruh. A vnitřní kruh je pak M-ko, ten úplně nejmenší. To jsem zadal, nic se nestalo, nic se nezměnilo a já jsem si tak říkal, jestli náhodou tohle není pouze jakoby část toho kódu, že ten kód musím prostě vyloženě najít, ne, že bych ho musel uhodnout, protože je dost pravděpodobně asi, že ho nebudu moc uhodnout. A vzhledem k tomu, že jsme tady neprozkoumali celou tuhle tu ještě část, mimochodem, proč ten zombík vždycky šel a zhořel? Nezanechával za sebou něco? Ne, prostě zhořel, zmizel. Jsem myslel, že si náhodou nezanechával nějaký stopy. Dobře, ale my to tady ještě prozkoumáme. Jestli náhodou nenajdeme zbytek té adresy. Zbytek toho kódu, který máme vyťukat. No, vím, kde se nacházím, no jasný, tady. A pak to musíme obejít celý. Jasný, ne? A heleme se, zombík. A my musíme najít zombíky, kteří nám budou ukazovat ta čísla, což mě trošku teda... mě trošku zklamalo. Na jednu stranu teda. Já jsem si myslel, že to bude nějaká háda. Oh, ty vole. No do prkýka. Doufám, že nejde za mnou, já tady nejsem. Starý Prospero tady není. Ty vole, ten je nechutnej. Prázdno. A co jako? Co s tím dokázal? To je ten, teda který jsme ho potkali? Ta hra si myslela, že půjdeme z druhé strany, totiž asi. Že se to aktivovalo, až když jsme byli tady. Musíme najít ještě... My víme první znak, poslední znak. A jsou tam čtyři ještě další znaky. Jeden jsme našli, takže tři další. Tři další znaky, respektive tři další zombíky. Je jako, jestli to je fakt dělaný jenom v zombících. Jestli mám hledat jenom zombíky, tak je to dost blbý, upřímně. Vypadá to, že ano. Pokud by to bylo pokaždý jinak. Jo, že by to bylo pokaždý něco jiného. To by bylo fajn. Kam jde? Kam jdeš? Mě zajímá, jestli mi můžou ublížit, jako, nebo něco udělat, nebo jako... Proč tady chodí? Kde jsme? Ano, tady. Přece vím, kde jsme, ne? To byly dva... Ty vole, kdybych já si tak teďka pamatoval zase... Dva jsem věděl, jednoho jsem našel.
A teď jsem našel další dva, takže ještě jeden zbývá. Ještě jeden zombík mi zbývá. Někde. To by... Tady? Je to vypadá, že by to mohlo být. To vypadá jako takový odpočívadlo pro zombíky. O, to prkínka. Ale počkej, hele, jako kam, nechceš si to rozmyslet, jako nechceš jít druhou stranu, třeba tohle to tady, tady jako fakt nic není. Jako... Jinam! Zemři, příčero! On mě pronásleduje. Schválně, počkej, pronásleduje mě? Čau, hele, nechceš... ty pičo! Ty krávo, to si děláš srandu? Ne, ne, ne. Tak to jsem, rip headphone users, ty vole, počkej, OK, tak aspoň už víme, co se děje. Neříkej, že musím objevovat všechny zombíky znova. To snad ne. No, jedině, jak to zjistíme, je, že půjdeme... Nesmíme na něj koukat moc dlouho. Jemu se to nelíbí. OK, fuj. Jo, vypadá to, že jedeme od začátku. To je blbé, protože se nám to uložilo už několikrát. Nejdeme od začátku, OK, tak si jdu ještě zkontrolovat, kolik teda nám zbývá zombíků. Ty pláho, to mě dostalo, já jsem myslel, že se fakt nic nestane. Že tohle vypadá tak neagresivně. Jo, je to tak, jak jsem si to myslel. Což je teda škoda, já jsem myslel, že tohle to bude spíš jako hádanka, že na to mám přijít, co teda. Jo, že jsem si říkal, tak jako, to je startovní. Ono je to takhle debilní. Jako debilně, není to úplně debilní, ale... mohlo to být ještě líp. Čtyři zombíky máme, máme šest znaků, čtyři zombíky a pátý máme dole na papíře. Takže ještě nám zbývá jeden. Ještě jeden zombík někde musí být. Bude zase takový ten zombík, který ho budu hledat půl hodiny, že jo? Ach jo. Takový ten jeden schovaný. Tudyma jsme nebyli. Jsme šli doprava předtím, že jo? Jop, šli jsme doprava. Pik, super. Pojď, světýlko. Jdeme. Jdeme, světýlko. Budeme mít prozkoumanou... Takže poslední je M-ko, OK. Teda doufám, že to takhle stačí, že nemusíme mít fakt jako šest zombíků tam. Mám okej pocit, že jsem to prošel celý a že už tam žádný jiný zombík nebyl. Dobře, hoši, takže jdeme na to, jdeme to zadávat. Vhled, poslední je M-ko, horní je Gambrinus, to jsme zadali správně. Kosočtverec. Kdo z vás stojí na kosočtverci? Ty, takže... tohle, správně. Dále,
kde je žid? Žide, pojď sem. A tohle. Ne, jo. A šaj, oni byli Zetka. Fuck! Sedmý si byl zadán. Červí, díra aktivní. What the fuck? To je obří chobotnice. Ty vole, what the fuck? My jsme pod vodou. My jsme zcela zevně pod vodou. Doufám, že máme svůj kyslík. Cthulhu, prosím, nezabíjej mě, Cthulhu. My jsme v ohrádce, já nemůžu jít nikam. Jo, přečíst, můžeme číst. To je dobrý. The Curse of the Sea Thing. Enochian Necronomicon. Prokletí té z moře. Enošský Necronomicon, důlní dělníci ji konečně objevili, ale ne každý z nich chtěl provést její rituál. A to byli dělníci, ty zombíci. A vyvolat Gnai. To jsou všechno bohové, myslím, že z toho, ne? Nejsou to bohové všechno od H.P. Lovecrafta. Tu z moře. Jeden těžař si uvědomil, že při rituálu by celý svět zaplavila Gnajna potopa. A tak neměl jinou možnost, než pobodat ostatní úlomky ostří čarovného Eldtownu. Gnai v odpověď dělníka proklela a ten nyní bloudí dolem odsouzen k tomu, aby bránil všem ostatním ve vyvolání té z moře a tím i zaplavení celého světa na věky věků. Počkej. Takže... Jo. Ten je odsouzen. Tak ona ho proklela. Jasně, tím ho jakože, tím mu ublížila, jo, že je prokletej, že tam musí bloudit věky věku. Ale tím, že ho proklela, tak on tam bloudí a brání všem, aby ji probudili. Takže vlastně proklela sama sebe, co to je za blbost? Tak to není úplně. I told you to stay out. God damn it. Look, it's dangerous in here. I'll read your story later. Dale. Okay? And please don't tell your mother I'm in here. All right? Okay. Now, you go. Get back home. Shit, son. Prokletí té z moře. A aspoň nemusíme zpátky po schodech nahoru, to je super. A okay, tak to byl další z příběhu. Dobře, to je tohle z toho. To je... Vážený pane Carter, žádost o upřesnění, Počkej. Proč to nepřečtou, jako od koho to je? Jo, patentová známková kancelář. Jo, oni to píšou v tom textu. Já myslím, že nepřeložili tu hlavičku toho dopisu. Ale jo, Dale Carter, to bude táta, že jo? Dale Carter. Kam vešel Dale? Teda, kam vešel táta? Teda Ethan. Že otravoval tátu. Patentová a známková kancelář Spojených států obdržela 27. ledna 1973 váš dopis, ve kterém žádáte o další upřesnění toho, proč by váš... 73, to jsme takhle v minulosti. Okay. Proč byl váš nedávno zaslaný patent 527F2D naší kanceláří zamítnut? Jak už jsme objasnili v předchozím dopise, váš patent byl zamítnut kvůli porušování práv již existujícího patentu. Za posledních 16 měsíců máme záznam o více než 4 tuctech vámi zaslaných patentů. Wow. Žádný z nich nebyl úspěšný a všechny provázely dohady z vaší strany. Pane Carter, tímto považujeme tuto záležitost stejně jako všechny budoucí záležitosti za administrativně uzavřené. Se srdečným pozdravem James Mackey. Ředitel, administrativní ředitel. OK, teďka posílal patenty a evidentně ne zrovna dobrý a zamítali je. Dale, vyházej ten svůj bordel z našeho sklepa, odvez ho sakra na skládku. Je mi zle z toho, že se musím hrabat přes celý tvůj život plnej selhání, když se snažím dostat k pračce. Fakt nekecám. Buď to zmizí, nebo to spálím. M, Missy, že jo? Dobré, to je ženská manželka. Wow. A ještě potrhá sik, že už
že už jí je z toho zle. A I'm not kidding, že si nedělá srandu. Wow, to byla dobrá pinda teda. A to je ten příběh. No. Úplně nevím, jak nám to teda... Jak nás to posunulo... Vpřed v rámci hlavního příběhu. Jenom... Teda... S tím, že víme, že Missy byla pěkná kráva a Dale je takový Yoda, ale evidentně nešpatnej. Mě zajímalo, kdo se ke komu přiženil. Missy k ním, a přitom ona měla docela jako dobrý vztah s tím jeho bráchou, protože já jsem myslel, že ten Strejda to je její brácha, protože byl stejný debil jako ona. A evidentně může tomu dojít benzín, až bych to vypnul třeba. Asi to vypnem, ne? Ale vypnem to, necháme to běžet. Že jestli to je na benzín nebo naftu, tak se tady můžeme taky jako z těch výpadů asi udusit, ne? To je dost možný. Ale to bych spíš typoval, že to bude elektrický vevnitř, ne přece? Že to no není, je tady vejfuk. Ty vole, se tady udusíme normálně. Jsem myslel právě, že to je, že ten Strejda je její brácha, on je to Daleův brácha, no, toho táty. Jo. OK. Tohle stop prej, jak si... Ale jako co máme dělat? No, Dale říkal Ethanovi, že to není horký, že to je jenom chemická reakce. OK, tak jo. Vypadá to zatím dobře, ale nechci to zakřiknout, ale vypadá to, že si se vdechujeme asi nějaký srágory, ale evidentně jsme se neuškvařili. Tak jo, dobrý. To jsme prošli. Proč mám pocit, že to bude hrát ještě nějakou... To byla nějaká pozitivní hudba, nezvykle. I could feel two kinds of darkness here in Red Creek Valley. Aha. The first you walked into and with any luck walked out of. But the other darkness was deeper, stickier, unknowable. And it wanted me to leave. Okay. No, ta druhá to bude asi spáč, že? Kdo jiný by to byl? Kdo jiný by to mohl být než spáč? Oh, my jsme venku. What the hell? Takže Ethan... No samozřejmě, že tady nemůžeme najít Ethana, protože... To, co jsme vlastně jakoby, to, co se odehrávalo na začátku, když jsme začínali, když jsme přišli na těch kolejích, tak to je vlastně konec, jakoby. Až když jsme přišli přes tu přehradu, tak jsme viděli začátek. Fuck. A jo, a jsme pod přehradou, super, jsem chtěl jít, tady to bude určitě zábavný. Můžu se podívat na výpust z přehrady. Oh, můžeme jít doleva. Podíváme se doleva. Stejně jak masakr ty přehrady. Jo, to je hustý.
můžeme jít dovnitř? Předpokládám, že asi ne. A předpokládám špatně. Evidentně můžeme. Halo, je někdo doma? Neříkej, že to bude zase další hádanka s místnostma. Tam už nemůžeme. Tak jo, tak jdem dovnitř. A nebo ne? A když budeme dostatečně dlouho se snažit to otevřít, tak ono to půjde. Tak ne, no. OK. Budeme potřebovat klíč asi. Asi nějaký klíč budeme potřebovat, nebo něco na ten způsob. Co tady je napsáno nahoře? No tady už najednou neslyšíme tu řeku. OK, tak to je super. 1901. To je všechno? No, tak nic. A tady už ji zase slyšíme. Tady je to otevřený. Tak jdem dovnitř. Proskoumat. Skřínka na zdi. Místo pro sekiru. A sakra. Schránka s požární sekirou? Sekira, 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 sekira. Sekira je uvnitř u koberce. Takýho peršanu hezkýho. A je tam mrtvolka. Kdo to je? Dale, to vypadá jako Dale. Uhni, chci to vidět. Nevím. Ty vlasy jsou moc tmavý. Na Dale. Uvidíme, podíváme se tam. Doufám, že nebudou zbytečně opakovat hádanky, typu jako, že budu muset zase srovnávat. Proskoumat. Zničený, zevnitř, zvenčí. Beznaděj, ve vsteku. Rozsekané dveře. No tak to snad poznáš po tom, jak jsou otevřený, ne? Že to bylo takhle rozflákaný. Kdyby to bylo rozflákaný takhle, tak jsou otevřený ven. Takže někdo se tady schoval a někdo se dostával dovnitř. OK. OK, OK. Já myslím, že by se to mohlo hodit. Můžu si ji jako vzít. Abych docela rád měl sekeru, když už jsme viděli ty zombíky. Proskoumáme tělo. Oběť v úzkých. Vypadá v úzkých, to není. Jo, je to Dale. Probudnuté hrdlo, žádné další, žádné známky, žádné otisky, bod, dotknout se. Probudnuté hrdlo. A ta sekera, ta byla asi jeho. OK. Převrácený stánek na pera. Rozházené předměty. Něco sebraného ve spěchu. Pero, tuška. Nůž na dopisy, pravítko, tuška. Nůž na dopisy, nůž na dopisy. Dáma? Ne. Tady určitě ne. OK, v lese. To je ten výtah dole. Nůžky. Ve výtahu. Dobře, musíme ven. Nůžky. Nůžky ve výtahu. To všechno? Tak evidentně se Dale se sekerou asi snažil dostat dovnitř. A někdo mu vrazil nůžky do krku. Jasný jak facka. Jednoduchý případ. Drahý Watsone. Bych si mohl zahrát ty. Hry s Sherlockem a s Watsonem, ty detektivní. Nahoru, ale nechceme jet, ne? Musíme zpátky, nemusíme nahoru zpátky.
Minule jsme museli to první ohledání těla, to nám, po nás vyžadovalo prozkoumání několika věcí. Hele, tamhle, to je lom? Lom? OK. Tady je věcí. Půjdeme tam někdy? Je dost možný. Umístíme sekeru, to je jedna věc. Umístíme nůžky, to bude druhá věc. A tím se nám odkryje pravděpodobně tělo. Ano, ano, ano. A máme 4 světýlka a budeme zase řešit případ. 4? 4. A oni jdou ven, proč jdete ven? Nechoďte ven, já nechci ven, to je moc daleko. Bum, bum, bum. No, takže tady. Počkej, takže Dale byl uvnitř, teď to říkám. Travis, protože Travis zjistil, že Dale zabil misi, Travis ho šel zabít, okej. Okay. Jo, Dale měl nůžky, Travis měl sekeru. A poprali se a Dale mu vrazil, a nebo Dale byl takový nešika, si myslím, že spadl a vrazil se do krku sám. Bych si tomu vůbec nedivil. Takový hajzl, co? Vypadá jak z Harryho Pottera, ten povedený. To nebyl nevlastní bratří, to byl bratranec to byl, ne? Harryho. Asi jo. A jo, tady už měli konfrontaci. No počkej, tak to je docela jasný, ale ne, v tom případě. Jo, počkej, on na něj číhal se sekerou, kde vzal sekeru? To musel... Počkej. Kdy Dale zebral sekeru, to musel být už v baráku. Jenže tady už jí má Travis. To znamená, že tam to musí být první, takže to je fakt v pořadí, v jakým je to tady ukázaný. Tady postupně. Jako jedna. Dva. Tři. Měli vymyslet spíš něco s tou sekerou tady. Čtyři. Pět. Dale neschopně minul, jako vždy. Ten mu sebral. Jo. Nehodu, utopila se zavřená ve výtahu. Jo, jo. To jste. God damn it, to je spíš něco jako sakra, to přeložuje jako do hajzlu. A to asi ne. Co to má ten Travis na té bundě? OK. OK. Vybral si mámu, vybral si jeho. Wow. No tak nakonec je fakt píchl do toho krku sám, ale ne tak, jak jsem myslel. Zřejmě nechtěl, aby se z něj stalo to, co z ostatních. I když teda tu odvahu sebral hodně rychle. Kam pak jdeme? Kam pak jdeme, světýlko?
Jo, jdeme do toho baráku, ne? Tyjo, to byla otočka. No tak jdeme, no. Dneska to bude taková delší epizodka asi, ale hnedka jak tam dorazíme, tak by se to mělo uložit a ukončíme to. Běžíme. Měl by tu toho baráku, předpokládám teda. Jop, nám to odemklo dveře. Krása. Že nakonec ho Digesting. No dobře, začíná se to vyvíjet zajímavě a myslím, že už jsme blízko konce. Konce, ale na který se bude muset počkat ještě, minimálně do příští epizody. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Vanishing of Ethan Carter a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.